Ahojte, udělala jsem si kafe, přišla jsem před 10 minutami domů a říkala jsem si, že to tady narychlo zapnu, jenom jsem refreshla si čumáček, trošku jsem si ho přepudrovala s tím, že jdu otevírat balíky, co mi přišly, a protože jsem z těch nedočkavých žen, tak a měla jsem tak trošku v plánu vám tyhle věci ukázat jako unboxing, tak jsem byla nucená prostě si to takhle tady rychle nastavit, rychle si sednout. Jenom jsem to rozstřihla a jdeme se na to podívat. Mám tady teda balíček ze Shein-u a nakupovala jsem si tam sama, takže to není v rámci spolupráce, ale všechny ty věci jsem si teda zaplatila. A potom jsem si rozstříhla a jenom takhle očíčkem nakoukla do téhle krabice, která je z e-shopu eCapo, kde jsem si koupila nějaký podprsenky. Ty vám tady teda bohužel nebudu moc ukázat takhle jako... Dobrý den, kozy ven, protože v tom minulém videu, kde jsem vám ukazovala podprsenky a v ještě jednom, kde jsem ukazovala silonky, tak obě dvě tyhle videa mě juchuchu zdemonetizovaly. Takže nemám z nich vůbec nic. Nevím, asi pohoršuju okolí tím, že se ukážu v silonkách, byť si myslím, že pro spoustu z vás by to bylo přínosný, tak vám tady vždycky jenom řeknu, jestli ta podprsenka seděla nebo neseděla. Já to nevím, tady natáčím, potom udělám nějaký průstřih, kde vám ty věci ukážu na sobě a nějak to komentuju. Bude to zase trošku jiný koncept videa, protože je pravdou, že na mém kanále unboxingy moc často netočím, téměř vůbec. Tak doufám, věřím, že se vám i tohle bude líbit a jdeme na to. Začnu Shein-em v klasických jejich pytlíčcích, které se pak dají použít na leco z dalšího. A vzala jsem si tam takovýhle krásný šaty, který vám samozřejmě ukážu na sobě. Jsou to teda šaty na nastavitelný ramínka a ten materiál je ne šustákovej, ale takovej lehkej, příjemný. Bude to nějaký polyester, ale ne nějaký jako umělohmotný, jako úplně extrémně. Myslím si, že to bude příjemný. Na zádech to má žabičkování, takže věřím, že se do toho vejdu. Mám je ve velikosti 2XL. Je pravda, že tyhle šaty teda jsou na mě kratší, než jsem si myslela původně, jsou ke kolenům nebo nad kolena, takže opravdu asi k odhodlání si je vzít takhle s holýma nohama budu jenom u moře nebo na nějaké dovolené. Ten výstřih by byl určitě vhodnější na někoho, kdo má mnohem větší prsa, ale jinak jsou velmi příjemný ty šaty, cítím se v nich dobře a určitě je ráda unosím. Další, tady mám takový malý pytlíček a v tom přesně vím, co je, protože já jsem tam brala asi patero podprsenek, protože jsem potřebovala rozšířit trošku svou sbírku takových těch bezkosticových. Já je mám ráda a nosím je vlastně výhradně, když nemusím vyloženě mít nějakou push-up. To se podíváme na takový typy za chviličku. Ale od té doby, co jsem si udělala nákup na Skims, tak nosím výhradně takovýhle typ podprsenek, protože já teda nejsem úplně obdařená, mám všechno velký, kromě prsou. Ale tyhle podprsenky vypadají krásně, zase vám je ale bohužel na sobě nebudu moc ukázat, jenom vám zase řeknu, jestli seděla, neseděla, zase nastavitelný ramínka, vypadají, že budou pěkně široký, vzala jsem si je v té největší velikosti, pokud se nepletu, 3XL. Takhle na první pohled budu doufat a věřit, že mi bude sedět pěkně. A mám je tady hned v několika barvách, takže možná to vytáhnu rovnou. Jo, ještě tady mám tu stejnou, ale v takovéhle lila barvě, fialkové. Takhle vypadá teda ten zadek. Takhle předek. Ještě bych se mi tady měla mít, ano, v modré. Nejsem troškař, jo? Myslím to, abych si koupila jednu, zkusila, jestli mi bude sedět a pak teprve nakoupila další barvy, tak jsem koupila rovnou všechny barvy, které se mi líbily, no, takže teďka budu jenom doufat, že to nebyla kravina a že jsem možná měla nejdřív počkat, ale to zjistíme až za chvíličku společně v těch průstřizích a potom ještě takovouhle mintovou
krásný. Myslím si, že to je všechno. Víc už jich tady snad nemám. Tyhle podprsenky sedí úplně skvěle. Byť já nemám takhle veliký prsa, jak má ta paní na tom obrázku, ale opravdu sedí moc hezky za 5 euro a v nespočetně možností těch barev, jak vidíte, perfektní. Tak ještě tahám jednu podprsenku, ale ta je trošku jinačí, ta už je kosticová, ale je takováhle průhledná, krajková, krásná, jsem si říkala, že by to mohlo být velmi hezký pod nějakou jednobarevnou, lehce průsvitnou šifonovou košili nebo halenku, když budu mít takovouhle krásnou podprsenku. Hej, sama jsem na to zvědavá, ten zadek je teda takovej velký, jeden velký hlavolam, bych to popsala, takže uvidím sama, jak se do toho našněruju. Fakt mě to mrzí, že vám to jako nemůžu ukázat, protože tohle je i průsvitný, ale zase, co se týče té šířky těch košičků, tak si myslím, že mi to jako takhle, nevím, jestli to vidíte, ale myslím si, že mi to jako padne, ty brďo, tak na to se těším velmi. A jinak je teda nádherná, takováhle prošívaná, pastelový barvy, úplně z toho na mě řve léto. A pokud se letos vydám někam k moři, tohle rozhodně pojede se mnou, pokud mi to bude sedět. No, tu podprsenku už jste mohli vidět na Instagramu, pokud mě na Instagramu nesledujete, tak určitě sledujte, jsem tam úplně stejně jako tady Beauty Bar blog, kde mám fotku, jak tahle podprsenka vypadá na mě. Úžasná, jsem z ní nadšená a asi si pořídím nějakou další. Další větší pytlíček. V tom se skrývá něco černého. Jo. Tak jsem si koupila takovouhle krásnou, jako bavlněnou. Ona to byla jako košilka, ale já jsem si říkala, že to klidně půjdu používat jako šaty, protože se mi to velmi líbilo. Má to takhle jenom kraječku v tom dekoltu a to stejný potom se opakuje i dole na tom lemu. Bude to podle mě hezký kousek zase na stavitelný ramínka, který jsou ještě navíc extrémně elastický. Akorát tady se bojím, že mi to bude moc široký. Takhle hnedka na první pohled se mi to zdá, no i když možná ne, možná se mám ve voku hubenější, než ve skutečnosti jsem, najdu vám velikost. Jo, tak velikost je 4XL, tak jsem se úplně nepletla s tím, že se to na mě jeví dost široký, no ale tak věřím, že mi to bude, zase podíváme se do průstřihu. Tyhle šatky, byť je to jako noční košilka, tak budu určitě velmi ráda nosit i takhle ven. Ta bavlna je velmi příjemná, krásně mi to sedí. Zase určitě by bylo lepší, kdybych měla větší prsa, protože ten prostor na těch prsou je velmi mě volnej, ale jsou pohodlný, krásný, hezký. Určitě můžu doporučit. A co se týče oblečení, tak tady mám poslední kousek, kterým jsem se popravdě řeknu inspirovala u haulu Terky z Pipinění, protože ona tam na sobě ukazovala tuhle krásnou košilku s jednorožcema. A mi se tak hrozně líbila, že jsem si říkala, že si ji pořídím taky, protože ji popisovala jako velmi příjemnou, hezkou. Měli ji tam i ve světle modré, ale já se držím prostě té růžové. Pro někoho infantilní kousek, pro mě úplně v pohodě, pokud je to takhle funkční, pohodlný a dlouhý, jakože tohle je, až vlastně do půlky stehen. Takhle na první oma, která můžu potvrdit, že je to velmi příjemné, takže doufám, že mi to bude sedět. Sedí to hezky, je to prostě infantilní tričko, dlouhý podzadek nebo do půlky stehen. Je příjemný, pěkný, volnější, takhle jsem si to přesně představovala. Super. Pytlíček ještě stále není úplně prázdný, protože
Já jsem si pořídila v poslední době, je to hodně in, nevím úplně, do jaké míry vám bude nepříjemný to šustění tady, těch sáčků, ale já mám většinu hrníčků, který jsem si teďka pořídila, s nějakýma zlatýma detailama, buď to má zlatý ucho nebo zlatý lemy, a asi nějaký OCD ve mně se probudilo, protože já jsem nesnesla, nebo já v těch hrncích nesnesu mít tu stříbrnou lžičku. Pochodila jsem všechny možné obchody od Pepka přes IKEA, Tescomu, nikde nebyly malý zlatý lžičky, a když, tak to bylo vlastně v celé příborové sadě, a to já jsem zase úplně jako nechtěla. Já jsem chtěla vyloženě malý lžičky, kterým si budu míchat kafe, čaj, cokoliv si budu dávat právě do těch zlatých hrnků. A jo, super. Krásný, takováhle obyčejná čajová, ale zlatá lžička, takže konečně budu moct instagramově si fotit i svoje kafíčka a čajíčky a tak. No, takže mám radost, udělala jsem si radost, 6 lžiček za nějaký 3-4 eura. Skvělý. A velmi mě překvapilo, že jsou fakt jako takový tvrdý, těžký, takže doufám, že i vydrží delší dobu než třeba 2-3 kafe. Dám potom případně reference po nějakým čase používání, ale i takovýhle věci do domácnosti se naši inu dají pořídit. Ty lžičky tady mám pro velký úspěch ještě jednou, protože jsem si říkala, jednu sadu budu mít doma, jednu si vezmu do práce, takže úplně stejná sada 6 lžiček, která se mnou poputuje zítra do práce. Pytel z Shinu jsme vyprázdnili a vrháme se na krabici z e-kapo, která, jak už jsem říkala, je plná podprsenek, a teď už to bude asi velmi rychlý, protože já vám je takhle budu jenom ukazovat. Tady je věciček, dostala jsem jako dárek z kořicové svíčky, který voní krásně. Jinak je tam asi tuna dalších letáků v té krabici, plus takováhle hezká kartička, nějaká Renča mi to balila, faktura a potom nějaký letáky, ovečkárna, slovovej kód 15% na Notino, tak to se hodí, to je příjemný. Tady jsou nějaké exkluzivní kupóny, ty brďo, dobře. A potom tady další slevy, katalog Tescomy na jaro 2023. A tady je potom hezký list z toho e-kapa přímo, milá nová zákaznice, nový zákazníků. Tak, takže toť k tomu papírovému obsahu a teď jdeme na ty hadry. Měly by se tam nacházet 4 podprsenky a nějaký kalhotky, ukážu vám to. První podprsenka je takováhle čistě bílá, je to podprsenka, která je trošku vycpaná, protože jak už jsem říkala, bohužel nejsem úplně obdařená, takže potřebuju, když už teda je chuť, tak potřebuju to tam trošku nahonit. Moc se mi líbí ten tvar, doufám, že mi bude sedět, mám 105D, takže bílá podprsenka, zadek vypadá takhle, je to celkem široký, ramínka, takovýhle šířky, ale co mi trošku vadí a co se bojím, jestli to nebude problém, je, že jsou odjímatelný ty ramínka. Takhle, ona je to jako výhoda ve chvíli, kdy vám to fakt sedí a můžete tím pádem ji nosit i bez ramínek, ale aby se to nevyvlíkalo, možná si to potom zašiju napevno, uvidím. Každopádně teď je otázka, jestli mi to bude sedět, nebude. Ještě mi napadlo vám říct, že v rámci té faktury tady máte i formulář pro vrácení zboží případně, takže to je fajn, že to k tomu přikládají, ale já budu doufat, že nic takového potřebovat nebudu. Takhle na první pohled se mi ta podprsenka líbí moc a mohla by i sedět. Já vám teda tady v záběru ukazuju černou, kterou vám za chvilku ukážu taky, tu jsem si brala taktéž. Jak jsem o tom mluvila, tak ty odepínací ramínka, na schvál jsem si tu podprsenku vzala jeden celý den na sebe, než jsem namluvila tady ten overvoice, abych vám řekla, že opravdu to... ty ramínka, které se dají vytahovat, jsou jako nepříjemný, takže za tu cenu 299 korun si určitě nechám všechny, protože velikostně mi sedí skvěle, ale ty ramínka si tam zašiju napevno, abych oddělala ty kovový klipsny, které mi prostě jsou nepříjemný.
Pak tady mám úplně tu stejnou, ale pokud nejste baroslepí, tak vidíte v černé barvě. Úplně zase stejná velikost 105D. Potom tady mám tuhle hezkou puntíkatou, která se bude hodit jak černým, tak bílým kalhotkám. Takže zase ten tvar si myslím, že je dost podobný, akorát prostě teďka není bílá ani černá, ale je bíločerná, zase 105D. Sedí taky úplně skvěle, stejně jako ta bílá a černá. A potom mám tady takovouhle jako bavlněnou, opět teda ale jako s kosticí, ta není tolik vycpaná, jako ty, co jsem ukazovala před chvilkou. Je teda šedá, takhle s tmavě šedýma okrajema. A tu jsem si vzala jako jedinou ve 100E. Chtěla jsem vyzkoušet trošku menší obvod, ale větší košíček, protože přeci jenom na e-cupu jsem nakupovala poprvé, tak jsem chtěla vyzkoušet i jinou velikost, abych případně, pokud s tím budu spokojená, tak věděla, která mě třeba sedí víc. Doufám, že nebudu muset vracet všechny čtyři. Rezumé se každopádně dozvíte v těch průstřizích. Takže tohle je jako jediná, předtím tam ty byly všechny takový likrový, takový ty klasicky podprsenkový, tohle je, jak říkám, jako bavlněnej styl, taková příjemná. A já mám ráda, když jsou ty podprsenky takhle jako hladký, že nemusím řešit, jestli je vidět krajka, není vidět ten jakoby vzor té podprsenky, nepřijde mi to úplně, pokud samozřejmě si kupuju podprsenky, které chci nosit pod oblečení. Pokud se bavíme o nějakým jako erotickým prádle, svůdným a tak dále, tak tam samozřejmě krajky jako jedou. Ale co se týče takových těch klasických podprsenek na každodenní nošení, tak rozhodně já jsem zastáncem tady těch hladkých, bez nějakých pičišáren, kamínků a tak dále, nějakého zbytečného zdobení. Tady u téhle vypadá ten zadek takto, je trošku tenčí a teda opět, a to je u všech, zase jsou ty ramínka jako vyndavací, že se dají prostě sundat z toho. No, tak to uvidím, jestli bude dobrý. Jak už jsem říkala, dobrý to není, takže to určitě si zašiju napevno, ale taky sedí bombasticky. No a jako poslední, tady mám bombardáky, takhle takový pytlíčku, mělo by jich tam být podle mě vícero, ježiš, no tak to jsou nasrávačky, juchuchu. Hele, ale jako na tu mou prdel možná to bude tak jako akorát, takhle to vypadá babičkovsky, ale ono, když si to potom oblečete, tak to jako vypadá hezky, jo, vzala jsem si takhle obyčejný bílý, jsou velmi příjemný teda, ten materiál je fajn, já si snad přečtu vám, co tady je, takže složení je bavlna, potom elastán, latex, likra, spandex. Takže jako za mě ten materiál, to je opravdu jak obláček, jako snad neumím to k ničemu přirovnat, co jsem, jako takový ty pyžámka mi to připomíná na spaní, taky ty bavlněný. A ta látka je taková jako tenoučká, tak mohlo by to být i hezký, jako no. Sice takhle fakt to vypadá tak ala deník Bridget Jonesové, jak měla na sobě takový ty fakt jako babičkovský, ale ve chvíli, kdy máte fakt jako břicho, jste tlustí, tak ono to sice takhle vypadá hrozně, ale oblečený to vypadá asi nejlíp, mnohem líp, než když máte ty kalhotky jako pod pupkem a vlastně vám ani nejdou vidět, jo, že je máte. Takže tak, zadek to má klasický, takový ten plnej. Zase nebudu vám to tady ukazovat, jenom vám tady do průstřihu namluvím, jestli to bylo OK nebo ne. Byly a jsou uchvatní, takže já určitě plánuju koupit si i v té černé a bežové barvě. Vůbec je necítíte celý den na sobě, nikde netáhnou, neškrtí, jsou uchvatný a ten materiál je bomba. A to je z dnešního videa úplně všechno, budu moc vděčná, když mi dolů do komentářů napíšete, jestli se vám takovýhle unboxing, takovýhle typ videa líbil. Já sama jsem zvědavá na to, jak to nakonec dopadlo, jestli spíš dobře nebo spíš blbě, ale fakt jako doufám, věřím, že to všechno bylo fajn a že to všechno bude sedět a že z toho budu mít radost delší, než dokud tady vypnu ten foťák a půjdu si to na sebe všechno vyzkoušet. Budu moc ráda, když mě budete sledovat na TikToku, na Instagramu,
Instagramu, všude mě najdete jako Beauty Barb blog. Pokud ještě neodebíráte tenhle kanál, tak zmáčknete na tlačítko odebírat, zmáčknete na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. No a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc hezky a ahoj!